けばですね。Ой, шермукшня, курато ауге тербалю. Эй-эй-эй-эй-эй-я, курто ауге тербалю. Курто ауге тербалю, тарпшо жалю саману. Эй-эй-эй-эй-я, тарпшо жалю саману. Ой, матуши, матуши, камто мани яугинай. Ирины войско уже раще, Иртрестру вас ну калей. Эй-эй-эй-эй-эй, Иртрестру вас ну калей. Ирматрюба трюбио, ишке мяло ишьё дам. Эй-эй-эй-эй-эй, ишке мяло ишьё дам. Антра трюба трюбио, карту. Ne, spíš jdi na ten levej, protože na tom pravém teď, jak jsme nepřestěli, tak jsme tak jsme se chcel. Já dobře stojím, co si dělám? Ej, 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 já dobře stojím. Manžiri gali sužvinko, visas vojska sužuro. Ej, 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 visas vojska sužuro. Ir sužuro, sužuro, karmeni i mania. Teďka bomba, když je to zahrad mluvit. Či bomba? Teďka bomba. Jirko, kdo ti dal ten džus? Já jsem si ho koupil. To ti nevěřím. Kdo ti dal tu? To medii. Мусу катку слабый друт, стих разбува королю. Эй-эй-эй-эй-эй, стих разбува королю. Так, цуку, ты маты страх. Ты же, а? А страх. Так, Анна. Koukala, já musel říct, že to je 10 let stará fotka. Ten si to může dovolit. Možná. 4 euro za dvě piva. 4 euro. Zvaj beer. 4 euro, já? Jo, 4 za dvě piva. Ja? A kušať, kušať na raundu. Vodka. Vodka? Vodka? No? Pepo, co? Máme tady vodku, pojď se podívat. Usně, teď mi ukazuje to nádraží, prosím tě. Vodka. Ne, nechci vodka. Ale tak se podíváš tam. Kušať na rydu. Davaj děngi, davaj. Dej všechno. A ruble. Dej ruble za páči. 200 rublů. Dej 200, 1000. Давай, ура, давай, ура. Дай евро. Еще купите, ты еще бери.
В новинах, але, ти вола. Блин, и картофель есть. Огуркин. Огуркин. Огурки. Метю. Метю. Jedno euro. Купим водку. Водка. Порция огурки. Давай 2 евро. Jedna окурка за евро. То не так дорого, как у нас. Это дорогие. Дай еще одну. Еще тут 2 порции. Шесть. За 6 я сама куплю, там дорога, добра будка такая хорошая. Добра? Я пшеницу, потом туда до пшеницы. Ай, то не, уж мама. За 700, ты вот, 700 еще с маней. Ну не купим, то я не буду купать за 7 кг водку, еще с маней пожарнее дояли до Руска. Ну, ну. Хорошо, вот, спасибо. А тебе ничего не надо. Такой хорошенький, кушай нормально. Я была добра, co, ты? Kdo? Ta baba, co přišla, vole. Byla dobrá, jo, říkám. Co jsem kydla, ty jo, no má hra, co jsem přišla, kterou mi tady opatřilo, ty jo, všecko. Veď? Ty vole. Ukaž to pupa. My jsme všichni hrozně ožralí. Já jsem slyšel zaručenou informaci, jakože venco, že to bude všechno perfektní zítra. Thank you.
skutek. My jsme povlíkali a byla úplná tma, ty vole. A co, hnedka jak jsme to dopovlíkali, tak rozsvítili. Ale hudba hrála celou dobu, ale. Co kucí? A zrovna jsem zjistil, že se mi začínala dělat kas v zubu. Jo. A teď bych jsem přestal chodit k zubaři před 2 týdnama. Já. Zase mě kameruješ? Ano. Zase mě kameruješ? Co kameruješ, ty buzerant? Co ale kameruješ? Zase to je Romanová hlavička tady. To je hrybík. Tam se natočí znovu. Cože jsi říkal? Že je Jirka slaboduchý. Furt žere a chlastá. Přesně, a je tlustý. We'll be right back.
мне так холодно здесь. Я не знаком с соседом, хоть мы вместе уж год. И мы тонем, хотя каждый знает, где брод. И каждый с надеждой глядит в потолок троллейбуса, который идет на восток. Троллейбуса, который идет на восток. Троллейбуса, который... Зачем мы, куда мой сосед? Не может он, хочет уйти. Не может уйти, он не знает пути. Ты о мне вбит не мовила, это за организация тут ладно. Троллейбус, который идет на восток. Троллейбус, который идет на восток. Троллейбус, который... Долю секунды показалась звезда. Мы молчим, но мы знаем, нам в этом помог троллейбус, который идет на восток. Троллейбус, который идет на восток. Троллейбус, который... Jak na tom sedí, vole. To jede z Vlastoparku. Co, Vojto? No tak se jako parku jde 100%. Těšíš se na jízdu, vole, do velkoměsta? Šitem. Šitem. A to není ještě největší sračka, ale tu podlahu to má ještě cajk, to jo. Tak to asi jezdí na dvou linkách, ne? Co jste vyštudovali? Tak to je 77 to teď, ne? No. Tak to asi jede přes ty mosty, no, všechny. Ještě? No. To rádio hřeby, to je Ale nechcete se tam zasunout a... Ne, nechcem. No za náma jsou lidi už, víš?
No. Ty vole, co to je tady za mnou? Jakou moc má tady, jo? Drž hubu, ty čuráku. Co je? Mám tam jídlo, ty buzerante. No tak ty vole. Kou to zajímavé. Tady je pruser teď kuču. Jaký pruser? To nemáš. Pas, vole. Tak ty nemáš dávat. Ty jsi říkal, že si ho nemáš dávat k sobě. A víš, že mají polivku už vytáhlou. No tak tohle, píču. Jsem se zmozil. Jak jsme se najednou zblížili, se píš. Tady to váš ty. A kde je tady dole? Já. Přiskyš mi tam boj to? Ne. No tak vidíš, no. Nejdu nahoru, to musí spát dole. To se nedá rozsvítit nikde? Ne, proč? Шубе в шапке, в душе греки, дворник трубочку курил. И усевшись на скамейке, дворник снегу говорил. Вер-вер-вер-вер, бум-бум-бум, май тр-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 р
Ты летаешь и летаешь, ничего тут не поймешь. Подметаешь, разметаешь, только бестолку метешь. Так чему ж я говорю, сяду я да покурю. Эй, лоса, орлоса, джумлай, рудер, ла-ла. Вер-вер-вер-вер, бум-бум-бум, ай, тр-ра-ра-са-са. Эй, лоса, орлоса, джумлай, рудер, ла-ла. Глаза от снега щурит, и вздыхает, и зевает, и внезапно засыпает. Бум-бум-бум, май тр-ра-са-са, риласа, раласа, джумай, рудра, ла-ла. No, 14.9. 9.25 moskevského času. Takže 2 hodiny odpoledne. No jo. Vy to budete jít. Těžilo vám tolik, ty vole. Takže. To je dobře. Na zdraví. Budeš živit. Je to ladovej krk. Ten pocit, když zjistíš, že jedeš vlakem ode navíc. To jsem tak nestalo, že si spleteš klidní, to jede. Počkej. Teď jíždíme do dobrého odpoledne. Ale co jsi říkal za datum? Jo, 14. Aha. Tam sami někde 66 hodin, já myslím, že to druhého víš. To bylo škoda, že budeme.
To je chyba, která se nesmí opakovat, Vojto, ale ty vole. Na zkoušku si to dáme, ale z dvě noci, vole. Was laut.
No tady. Let's go. Čus. Se v angličtině, jestli tam máme ubytko, asi řekl, no, opačným řadím. Zmrdí. Chceš to mít bez prostých slov? Tam dej nějakou hudbu do pozadí. Tenkele kladátko, veď Pepo, kdybys dělal kolečko a jichu.
dementi prasky. Pražák, no. Hele, máš tady aspoň chaloupku. Já jsem říkal, že máme jít metrem. Ne, vy ne, pojedeme dál. Tady je ještě tramvaj. Na vokzál nejsi tramvaj. Na to jsi homotka, ten říkal, že tam jde. Jde to na vokzál? No, čím ten tramvaj nejezdí? Jde to do pěkně zasraný prdele. Jsme na kličky. Já jezdím s takovýma budákama. Jde metrem, ale bylo pěkně. Kvůli panuci, pěši, jsem to. Площадь, в центре там большое здание. Значит, смотрите, выйдете из трамвая и пойдете между пассажем, там уже Ураль. А мы же видим, это уже понятно? Да, да. 6-13-23. 23-ка разрушена. Понятно, да? При десятку не садитесь. Спасибо, спасибо. До свидания. Jak hodnotíš tento výlet, Metodi? Už jsme co lezli. Řekni mu organizaci. Bílý suši mu leze. Teďko na hovno. Výborná organizace, všechno perfektní. Tak, všechno jsme měli zařízený dopředu, nic se neposralo. Dokurvilo se to, no. Jakže? Dokurvilo. Navzájem jsme si to udělali. No, to bylo kus rodičů. No počkej, to je jednoduchý, ne? 11. jsme nastoupili a 14. Počkej, kolikátýho? 14. A kolik je dnes? 13. Nebo 12. Jaký bylo to datum? To číslo se mi vrnilo do paměti. 14.25 a 14. 14. září, vole. Vždycky byl jubileum 14. září. Tak homí, vole. Zase někdy, jo? Jaký to Slovensko chlastací jste říkali? Tak, tak čau. Ojky, vole. Tak ty vole, my zimní budu, ale když jsme přijeli z Ruska. Jo, vlastně my přijeli z Ruska. Ty jdeš pryč, tak čau Pepo. Čau, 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 čau. Jsme tady kluci. Co měj, co také. Čau, nazdar. Tak časou cestu ještě ten kousek, těch pár kilometrů. A Vojto. Tak se měj, čau. Za měsíc zase do Ruska. Za měsíc zase do Ruska. Čau.